Na dnech NATO v Ostravě se i letos představilo mnoho tuzemských i zahraničních zástupců obranného průmyslu. Nechyběl ani švédský výrobce BAE Systems, který v květnu tohoto roku získal zakázku na výrobu 246 kusů pásových bojových vozidel pěchoty CV-90 pro armádu České republiky. Kromě švédské společnosti se na výrobě pásových BVP pro naši armádu bude podílet i řada českých společností. Ke stávajícím partnerským českým firmám, a to Excalibur Army, LOM Praha, Meopta, Rayservice, STV Group, VOP.cz, nově přibylo dalších 5 českých společností – Pramacom, URC, Lasercentrum, Aistek a Agados, které budou s BAE Systems na vozidle pro armádu České republiky spolupracovat. Právě na dnech NATO došlo k uzavření smluv mezi těmito českými dodavateli a společností BAE Systems Hägglunds. Slavnostního podpisu se zúčastnila ministryně obrany České republiky Jana Černochová. Thank you for support for Czech industry. Thank you. Thank you, madam. Very important topic for Czech Republic. And then with the experience we have done this like 6 times before. We have a very good process to meet there, and also they need to be competitive because we're already on the contract. Then we work together like a very close cooperation where we have technology transfer done, so we're bringing the partners to our factories in Sweden. For example, the VOP visited us last week, starting the technology transfer to VOP, and then we are supporting during the start of the production phase and then building up the capacity, and then step by step coming into Roli koordinátora výroby a kompletace vozidel CV-90 na české straně plní státní podnik VOP.cz. My dostaneme z BAE ze Švédska korbu a do té korby budeme integrovat všechny komponenty, které jsou předepsány výrobcem k tomu, aby byly zakomponovány do toho vozidla. Korba je vlastně kritický komponent celého vozidla a proto musí být vyráběné ve Švédsku a my už budeme dělat ty další věci, které jsou spojené s kompletací celého vozidla v České republice. Dále budeme dělat vývoj variant, budeme dělat dílenská vozidla, které budou na podvozku Tatra 8x8. Zároveň my do toho chceme zapojit další jak státní podniky, tak i třeba z jiné podniky v rámci českého obranného průmyslu, které budou mít zájem na tomto spolupracovat a chceme prostě se o tuto práci podělit. Kromě toho byli zástupci 7. mechanizované brigády armády České republiky pozváni jako pozorovatelé na další zasedání klubu uživatelů CV-90. Následovat bude oficiální pozvání armády České republiky do této prestižní skupiny. Pro českou armádu se jedná o důležitý moment, kdy zástupci armády budou sdílet informace, budou součástí inovačního procesu na vozidlech, ale také budou společně pracovat na strategicky a takticky optimálním využití vozidel CV-90. Zástupci BAE Systems Hägglunds se během letošních dnů NATO dále setkali se zástupci ukrajinského ministerstva obrany, aby s nimi projednali možnou budoucí spolupráci. With Ukraine has got gifted CV-90s from Sweden and also some information from meeting the Ukrainian that we have met fairly frequently is that they are extremely happy with the performance of the vehicle, and that is the first generation of vehicle that we delivered to Sweden. That is has very good protection that the Ukraine soldiers survive in the CV-90, and they have a very good firepower and maneuverability. I can't disclose any details around it, but they are very happy with the vehicle and would like to continue with CV-90. We have always used, say, the former suppliers in that country when we go to a new export. So I see a great opportunity for Czech industry to support us on export going forward, and Ukraine would be one alternative or one option. Myslím si, že to bude česko-slovensko-ukrajinský projekt. Že to nebudeme jenom dělat my, a nebo jenom Slovensko, ale že tam do toho bude zapojena Ukrajina, protože po válce na Ukrajině bude hromada techniky, kterou oni si budou muset sami jako udržovat. A to je strašně důležité, aby byli už od začátku, aby prostě byli zapojeni do celého toho procesu výroby, aby měli ty kompetence k tomu, aby je mohli opravovat potom později.